Pri gazdinách sa radšej. Pri gazdinách sa točíš, no teda ja pekne. Ja som nemiel tieto pozvání přijímat. Môžem ti spraviť tie líčka. No vidíte, to máme líčka, že opravdu to sú líca. Mm-hmm. No tie sú pekné, veľmi pekné. Gazda, to bola nejaká ukecaná, to si videl tohle to. Tak. Líčko je jeden z nejvíc namáhaných svalů, čiže je to veľmi kvalitní maso. Ale u bravčovýho masa je třeba dát pozor, je třeba péct pomaličku nebo dusit pomaličku, protože jinak by mohla být velmi suchá. Takže připravíme si klasický zeleninový základ. Mrkev, celer, petržel, cibule a přidáme trošku feniklu. A připravíme si buket garni. Skládá se z petržlnové vnatě, tymiánu, trošku rozmarínu. Bylinky omotáme do takového svazečku. Máme buket garni. Vezeme si trošku másla, když máme přepálené, krásně voní. Do takového základu, kde máme jenom kořenovou zeleninu, bobkový list, nové koření, celý peps. Vložím maso a opeču ze všech stran. Pokoreníme mesko a nepatrně osolíme. Mezitím si nakrájíme fenikl a cibuli. Tak opečené maso vyndáme z kastrůlku. Myslím, že líčka jsou zase jedna z lahůdek. Všichni určitě známe už telecí líčka, ale bravčová až tak tradiční nejsou. Přidáme cibuli a fenikl. Máme zeleninu restovanou, přidáme trošku kvalitního rajčinového protlaku. Vezmeme si červené vínko. Zhruba tak na kilo masa půl litr vínka. Víno nám tam přidá příjemnou chuť a když ho svaříme, tak se zbavíme nepříjemných tanínů, který v omáčce můžu udělat zmatek a působit tak trošku natrpkle. Když se nám víno tak z polovičky vyvaří, přidáme vodu a opětovně přivedeme k varu. Vař. Do vroucího základu dáme zpátky opečené maso, vložíme buket garni a dusíme na mírném ohni nebo pečeme v troubě na 165 stupňů Celsia. Zhruba tak asi hodinku, anebo dokud nám líčka nezměknou. Během té doby, co mi dusili líčka, jsem si připravil celero petržlenové pyré. Následně doděláme omáčku k líčkům. Vezmu si kousek libové slaniny. Přidáme šalotku, hrubé kusy a vezmeme dubáky. Pokud nemáme doma dubáky, můžete použít žampiony, mražené a nebo čerstvé. Přidáme zase snítku tymiánu, zase červené vínko, čekáme, jak se nám víno úplně vyvaří. Takže když máme víno vyvařené, odcedíme vývar z líček do připraveného základu. No a nakonec vložíme líčka a počkáme, až se nám omáčka zhoustne. Bude mít konzistenci takového řidšího karamelu. A tady si dáme trošku pyré. Bereme si líčko, trošku dubáku a podlejeme šťávou. Přeji dobrou chuť. Pravčová líčka na červeném víně s dubákama a šalotkou.